Zajímavý, dámy a pánové, protože Kobra tady vůbec neměl být v podstatě včera, nebo předevčírem jeden z hráčů právě Kobrovýho týmu, Error, si zlomil ruku. Přesně i Mařena. Mařena si zlomila ruku, dneska k nám přijde rozhovor popovídat si o tom a na poslední chvíli zavolali právě Kobru, který bude náhradníkem. Je to na druhou stranu smutný okamžik pro Mařinu, protože jenom si musel vydobít tu cestu, aby se vůbec dostal semka na MČR. Nakonec se stane taková nepříhoda, že si zlomí ruku a musí být nahrazen hráčem Kobrou, takže uvidíme Kobru ve hře. Jako kež by si zlomil nohu. Kež by si zlomil nohu. V tomhle případě ano. Jako profesionální hráč PUBG zlomit si ruku den před turnajem, to je smolík. Pokud Mařena to schválně nenaplánoval, víš, jakože já se na to lanku netěším, já se bojím, že se mi to nepůjde, tak já se tady prostě dám ránu do zdi a to. Každopádně, kdyby si zlomil nohu, tak je to v pořádku, s tou rukou je to horší. Tak, my tady máme zónu hnedka na Sosnovku, let's go! Ale ne, zóna na Sosnovce, dámy a pánové. Zóna na Sosnovce, takže tohle bude hodně zajímavý, tak uvidíme, jak to ovlivní. Tato zóna je hodně zvláštní. Já vám to zkusím vysvětlit, pokud jste PUBG nikdy nehráli, můžete vidět tady spoustu týmů, které tady napadali, všude možná na město. Ale v rámci zóny, tak polovina zóny je voda, dámy a pánové. Polovina zóny je voda. To znamená, že hráči mají dvakrát míň místa, kde můžou operovat. Tohle je strašně nefér zóna. Hnedka za začátku očekávejte velký zvraty a velký překvapení, protože... To rozhodně ano. Když to vezmeme, zóna na Sosnovku je jedinečná v tom, že těch přístupových míst a území je hrozně málo, to znamená, že týmy budou muset buď jet lodí, anebo budou muset jet mostem. Což jsou prostě dvě možnosti, které oni si budou moct vybrat. A bude velmi zajímavé sledovat, jestli náhodou třeba nedostanou nějaký ten Camp Bridge, popřípadně jestli nebudou muset plavat a potom umřou ve vodě. Ale co my s tím sledujeme? My sledujeme Jasnáju, kde máme dva týmy, takže nakonec, jak jsi mluvil o těch územích, že ty týmy mají nějakým způsobem stanoveny, kam landují, tak vidíme, že opravdu se na tady potkávají dva týmy, které se tady budou rozdávat v Jasnáji. A uvidíme, kdo pak bude právě vítěz Jasnáji a kdo si podjede s tím luxusním lutem, případně s autama, jestli najdou v okolí. Spajku, tohle je mistrovství, to je NVIDIA PUBG Match 2018. Tady nikdo podle mě nebude chtít za začátku bojovat. Já si myslím, že oni se tady jasně jakoby tak nějak jako virtuálně rozdělili na dvě části. Každý si vezme tu jednu, rychle si pozbírají loot a budou prostě zdrhat. Já myslím, na jednu stranu ano, ale když to vezmeš, tak na severu Jasnáji, nebo ten vršek, tam nejsou žádný auta. Takže ten tým, který je vlastně na tom samotném severu, tak ten bude muset bojovat o ty auta, protože dostat se na Sosnovku, která je hrozně daleko, bude dost těžký a myslím, že to nenechají jenom tak. No, uvidíme. Uvidíme, každopádně mohli jste vidět, Zampek jede úplně bokem, tady něco na lodi. Každopádně na mapě vidíte, že opravdu spoustu prostoru je ve vodě. A já jsem zvědav, jestli nějaký tým prostě bude... Vidíme, že třeba velmi zajímavou rotaci od Sensei eSports. Oni vlastně landnuli na ten hlavní ostrov před most a nakonec jedou na tu Sosnovku s tím, že tam chtějí být velmi rychle a využít tu pozici. Myslíš, že nějaký tým se prostě bude takzvaně na Čecha kempit most? Já si myslím, že určitě ano. Protože opravdu jako si myslím, že pokud nějaký tým má naplánovaný a má vymyšlený, jakým způsobem ve čtyři hráči si dát dobře kempit most, tak tam můžou nazbírat i celkem dost kilo a dost bodů. To jsem jako zvědavý, co se stane. Každopádně vidíme, že tam mám dva týmy u křižovatky pod mostem, které se dost možná potkají. A vidíme, že tým Sensei nahoře u pumpy za mostem nahoře, tak vlastně ten most drží z horní strany. Další dva týmy ten most drží z dolní strany. Je to taky z důvodu toho, že ty hráči nejsou si jistí, jestli ten most skončí na Sosnovce. Může se stát, je tady minimální šance, že ta zóna může ještě nějakou haluzí jít směrem nahoru, takže chtějí mít taky možnost, kdyby něco, odjet tím mostem směrem nahoru. Tak, vidíme tady, že tam padají nějaké dropy na novo. Ty jsi mluvil o tom kempení mostu a vidíme, že Frodba, ten už tady je tak nějak nastartován. A kdyby náhodou někdo projížděl tím mostem, že by ho hnedka sundal. Společně s Azikem, takže tady máme opravdu tým, který nám ten most kempí. Jinak koukáme a do chatu, že nám nejel zvuk. Doufám, že to je fixnutý mezi tím. Máme fixnutý zvuk už? Už prý...
Už nás slyšej. Už nás slyšej, tím pádem. Tak očividně jste nás trošku neslyšeli, protože jsme drželi bobříka mlčení. Každopádně jenom rychle zopakujeme, takhle přes hru, protože jako stejně zatím se ještě moc neděje. Vítáme vás tady oficiálně po druhý, když nás nevidíte, ale slyšíte na NVIDIA PUBG Mlčí 2018. Sešli se tady 16, podívej se na to, Libuško zabíjí dva hráče. Entoria Stanley Potato nám tady končí a vidíme, že Libuška. Jak se to stalo? Tady opravdu s přehledem zabil Entoryho, takže tým Trust Universe jsou tady ve velkých problémech. Oni jsou tady nemají rozvednout, oni byli rozdělený. Ty dva hráči Trust Universe tady zabloudili v podstatě. Libuška je potkal, řekl ahoj, kam jdeš? A dva hráči Trust Universe jsou noknutý. Vidíme, že nakonec Mešky si připisuje ten kill, takže... To byl chyba od Libušky, Libuška nedorazil Stanleyho. Libuška si pro ten frag nešel, on myslel, že asi že vykrvácí, nechtěl zbytečně opouštět tenhle kompan, ve kterém se nachází. A zároveň tak nějak odevzdat tu pozici, ale na druhou stranu Mešky tady získává velmi plusové body pro jeho tým, díky tady tomuhle doraženému killu. Tady můžeš vidět, že z Mešky ho tam dorazil asi na 600 metrů, takže tam jako se k tomu jako víceméně připustil. Aby bylo, abyste chápali, to, že někoho noknete, nemá a v podstatě žádnou váhu, takže to, že Libuška noknul dva hráče, tak v podstatě to nic neznamená, dokud ji nedorazí. A díky tomu, že z Mešky právě dorazil posledního hráče, tak v podstatě Libuška z toho nemá vůbec nic. Libuška z toho neměl vůbec nic z toho killu. Takže z Mešky, aniž by musel dělat nějakou práci, si připisuje plusové body a odchází v podstatě jako vítěz, aniž by něco udělal. A vidíme tady... Tady vidíme jeden z těch druhů rotací a vidíme, že kluci si zvolili loď, a díky které se dostali právě do Nova. To je právě ten způsob, o kterém jsem mluvil. Buď ty týmy můžou jet autama a přes most, ale tam je to riziko, že prostě někdo může vykempit. Samozřejmě ta cesta přes tu loď je trošičku víc safe. Na druhou stranu, pokud někoho potkáte zrovna na nějaké té pláži a uvidí vás té lodi, tak je to pro něj easy target. Samozřejmě ty týmy, které lutovali právě na Sosnovce, tak ty mají teďka obrovskou výhodu, ale mezi tím nám umírá Saints. Saints při rotaci, bohužel, Train si na něj počíhal. Druhý kill pro tenhle tým. Tak můžete vidět, že to je vlastně jako tým, který přišel o svého hráče, tak momentálně spadli na Sosnovku. Zunem padl na Sosnovku. Zampek se zabil! Dámy a pánové, co se tady děje? Já bych řekl, že Zampek neukočíroval svou motorku. Mazi, co bys o tomhle řekl? Tuhle situaci podle mě velmi dobře znáš. Hele, tohle přesně je ono, jo. Když se hraje online, ty týmy jsou extrémně opatrný, extrémně dobrý a tady je vidět, že tohle, dámy a pánové, podle mě je nervozita. Tohle podle mě není nic jiného než nervozita. Tady ty hráči jsou na lance, kolem vás je 64 protihráčů, kteří vás chtějí zabít a hrajete o titul mistra. Každopádně na mapě vidíme, podívejte si ještě na tu zónu, ta byla naprosto přižená. Ty hráči tam nemají v podstatě kde existovat, tam nemají kam najet. Normálně, když se objeví plně zóna, máte nějaký území, kam tak nějak se vejde těch 16 týmů a všechno je v pohodě. Ale protože ta zóna skočila tak strašně daleko a je tam tak strašně moc vody... Přesně jak říkáš, Mazi, tak je tam... bude to hrozit těžký pro ty týmy, protože přece jenom oni jsou natolik kvalitní, že dokážou dobře rotovat. A dostane se jich opravdu hodně do té první zóny. Na druhou stranu, pokud je na Sosnovce, mezi tím na tady vidíme Speedy a Youngro nám vipují při tom rozejtu. Ale podívej na to, Zmešky zase doráží nějakého hráče. Zmešky opravdu zatím sbírá ty fragy. Zmešky je profesionální vyžírač, takzvaně. Každopádně vidím, že Hexkou víceméně přišli o dva hráče. A Zmešky a Libuška ze Sensei si připisují hnedka body. Podívej se na to, Jolotom a Youngro teďka, nebo Jolotom Trok teďka musí najíždět takzvaně do, jak by se nazval, do... Já, tohle bude, to bude jejich hrobka, mám pocit. Hrobka? Jo? Tohle bude jejich finální destinace, takzvaně. Česká pyramida. Česká pyramida. Tohle podle mě bude jejich finální destinace, tady budou pohřbený zaživa. Ale podívej se na to. Neon se nám utopil. Neon se... Dámy a pánové, tohle opravdu je ta nervozita. Já doufám, že ty hráči trošičku rozkoukají, protože tady je prostě vidět opravdu, že... Mezi tím můžeme sledovat Neofight, ty předvedli velmi dobrou rotaci, mají 4 auta, 4 na Sosnovce, ti už teďka budou moci jenom určovat, kam budou chtít jet. Mm-hmm. Na druhou stranu vidíme tady tým má pocit Royality High Status, ano. Který se tady potkávají skoro mimo zónu. To je Milta Power, která v zóně není. Oni tady mají krajíček zóny, samozřejmě tady zóna určitě neskončí. Tohle je dočasná přestávka.
Tady oni musí přečkat, seskupit se, dohýlovat se, pozbírat loot, popřiházet si loot mezi svými hráči a pak naplánovat, co budou dělat dál. Tam rozhodně dlouho zůstávat nemůžou. Vidím. Zmešky! To není možný. Krásný knock na Michael, který tam chtěl odjet. Team Error 424 kg v první zóně, mazi. Kobra dlouho neviděl. Kobra doráží zase hráče, ty knocknou zmešky a 4 kg a jsou stále v zóně. Vidíme Esuba. Vidíme Esubu, která lootí v žárkách, to je úplně vlevo nahoře. To je jejich zvyk, oni lootí strašně daleko ode všech. Oni chtěli naučit všechny ostatní týmy, ale my se vám do toho nebudeme plíst, my budeme tady někde z boku. Oh, vidíme s tím Alza nám crossuje tady ten bridge, ale Frodba tady na ně čeká a misuje ten spray. Misuje všechno. Tohle byl obrovský spray, samozřejmě Oko měl hodně štěstí, tam mu zbylo jedno HP takzvaně, na jeden hit. Samozřejmě Alza se bude musela rozdělit, protože zjistili, že ten most je kempnutý, že Skvětlek společně se Nyxem ti zůstali ještě na mostě. A nebo nahlásili, že tam někdo, kdo se nemůže trefit a budou to přejíždět. Každopádně tady byly dva kile, které Frodba tady mohl urvat. A docela klíčový kill na Alzu. Každopádně vidíme Zoru. Zora se trošku vrátila zpátky takzvaně na zem. Takže ještě kousek mapy nahoře je v zóně. Já vidím, kam pojede Esuba. Jak jsem říkal, Esuba právě jako padá někam úplně mimo realitu. Chce být úplně bokem. Zároveň má tam svoje soukromí a nechce, aby tam někdo otravoval a pak opožděně dojíždí do zóny a snaží si vybojovat ten kruh opožděně. Tím se zajistí to, že se nestane to, že někam spadnou a tam někoho hnedka potkají a bude souboj třeba brokovnic. To rozhodně. Na druhou stranu vidíme, že spoustu týmů zvolilo tu taktiku, že ještě zůstali na tom hlavním ostrově. Takže oni budou rotovat opravdu late. Na druhou stranu, co myslíš, Mazi? Bude ta zóna zpátky na Sosnovku, nebo bude zůstávat nahoře? Přece jenom ta šance, že zůstane na té Sosnovce je velká. Podívej si na to, Team Error, to opravdu farmy. Pátý kill na Team Gravity Ondiče. Normálně. To jsou králové Sosnovky momentálně. Jako nechci nic říkat, ale kluci si vzali velmi agresivní pozici hned jak na začátku. Lutovali Sosnovku, mohli to využít, mohli opravdu rychle rotetit, ale oni si vzali agresivní pozici, odkud už nazbírali 5 kilů v první zóně. To jsem opravdu dlouho neviděl. No, tohle je zajímavé, protože vlastně oni v podstatě mohli mít jednoduchý střed zóny a jenom to držet a doufat na zónu. My se to, oni tady prostě jezdí po skálách a zabijí kamzíky. Takže vidíme tady Kobra pod sebou, má dva hráče, uvidíme, se s nimi poradí. Train tady zmrčil dva projící hráči Neofightu, nevím, jestli bude zkoušet, podle mě nebude zkoušet, nebude si prozrazovat, ale Hante tady zkouší poslat spray, je tam dva hity na Gargiho. Tady samozřejmě vidíme ten důsledek té lanky, tady ti hráči jsou opravdu natolik kvalitní, že doma by tohle trefil úplně, že v pohodičce. Mezi tím Aršo nám zabíjí Hokio, to je myslím, že ten fight na kraji té zóny, ano, ještě na hlavním ostrově. Takže Royalty se konečně potkali s Exatusama a je tam první knock, uvidíme, jestli to k něčemu povede nebo ne. A samozřejmě, jak můžete vidět na minimapě, jsou od sebe asi nějakou větší vzdálenost, takže asi se jen tak nepotkají ten knock v podstatě nebude. Oh, vidíme, že Kobra tady hraje opravdu agro. A kluci na nic nečekají. No právě Rich Guest a Falco jsou právě přímo pod Kobrou a Kobra o nich ví a zkouší granátovat. Zavolal si smešky mu nějakým způsobem pomůže ovlivnit smešky, zkoušet trefovat. Oh, krásný headshot od Kobry, takže nakonec to nebyl smešky, ale Kobra. Který se tady připisuje opravdu tady. Co se tady děje? Team Gravity vypadává na 16. místě. Kobra dohromady 3 kily společně s týmem dohromady 7. Mazi. Nečekal jsem dvě věci, že Team Gravity v podobě Sence, Ondiče a spol, že vypadnou na 16. místě. A to jsem právě říkal, že jsou takové ostřelení kluci, kteří tohleto ukočírujou a rozhodně jsem nečekal takový výkon a takový masakr právě od týmu Error s Kobrou. Kluci už mají 6 kilo, jestli si neměl. 7 dohromady. To je neužitelný. Kobra to frager, 3 fragy, jako... Co si budeme vykládat, to je ten confident, který prostě tenhle tým hraje, oni se opravdu ničeho nebojí, když to ostatní týmy, ty méně zkušený, tak dělají spoustu chyb, viděli jsme tam pár motorky, viděli jsme tam utopení, viděli jsme tam spoustu dalších věcí, které se normálně stávají, když to tým Error 420 v čele s Kobrou, tak ty opravdu zatím dominují té Sosnovce, kam na začátku landovali. Mezi tím můžeme sledovat Inside Games, který se snaží eliminovat právě Royality, který rotejtí opravdu pozdě. A samozřejmě Inside Games už přišli do jednoho hráče, přesně o Komiakse. Takže ti už budou muset bojovat pouze a jen ve třech. Zona se nám pomaličku zužuje, kde se nám markovat na 603. Samozřejmě jsme sami zvědaví, kde nakonec skončí. Jaký ten tým bude mít výhodu díky early rotaci? Já jsem zvědav tady na Inside Games, kteří jsou na pravé straně toho mostu a právě drží bránu směrem na Sosnovku.
Royalty budou muset projít skrz právě Inside Games na pravé straně směrem doleva. Zároveň na mostu je další tým, který ten most kempí, takže Inside Games snaží se udržet most, nepustit Royalty přes most a zároveň oni taky budou muset projít eventuálně. Musí mít nějaký plán, jestli tady, jako můžu tady podržet ty ridge, ale budu muset projet tím mostem, nebo najít lodě a přejít na druhou stranu. Takže... Já si myslím, že na lodi už je pozdě, Mazi, protože, co si budeme vykládat, už máme konec druhé zóny a... Na lodě je pozdě, ale Esuba se tady... Ano, ale Esuba jede z pravé strany, tam my jsme se teďka dívali, jak kdyby směrem k Miltě a samozřejmě okolí Milty je taková ta destinace, kde se nejčastěji hledají lodě, takže nejrychleji takzvaně mizí. Esuba samozřejmě rotuje ze žarek, ty si našli lodě někde okolí Primorsku, někde v Modré. Tak, nová zóna. Zóna nám markuje čistě na Sosnovku, takže ty týmy, které tak nějak později rotovali, ale už jsou na Sosnovce, no, jako třeba Eklot, popřípadně Kobrovci. Ty týmy nahoře právě, Inside Games, no. Teďka jdou opravdu mostem. Oni dokonce i plavou. Oni právě se bojí, že ten most bude někde kempit, což se tady děje, a právě skočili z mostu směrem dolů a budou plavat. Pravidla se takový, že pokud je někdo ve vodě a někdo si vás všimne, v podstatě nemá ty šanci. To rozhodně jo. Samozřejmě vy si můžete ještě pamatovat takovou tu starou vodu ve hře PUBG, která byla hrozně neskutečně silná. Pokud jste se ponořili, tak vás nikdo nemohl hitnout. Na druhou stranu jste mohli pod vodou vydržet 15 až 20 sekund, ale tohle už je minulosti, tohle už je fixnutý. Takže ty lidi, kteří plavou, tak mají nějakých 5 sekund na to, aby se ponořili. Na druhou stranu další 5 sekund, než se nadechnou. A ta možnost pro ty týmy, které jsou mimo vodu, je opravdu veliká. Takže... Tím tým Eklot, který vlastně měli toho prvního hráče Zampeka, který se dosekal na vlastní motorce, vidím, že jsou se zvedli, že jsou ve čtyřech, tlačí směrem ze zdola do zóny. Můžete vidět, že možná potkají dva týmy. Potkají a právě potkají tým Error, který tady dominují, v podstatě opravdu dominují Sosnovce. A dost možná je právě chytnou s kalhotama dole, protože oni se střílejí s dalším týmem. No, tady to vypadá na mírnej sandwich, uvidíme samozřejmě, kam tým Eklot to bude táhnout, jestli budou krosovat tu silnici nebo ne. Že oni si v zóně teďka jsou, oni tam mají takový ten velký reach z té pravé strany té silnice. Robček už tady nějakou dobu, potom si přišel od dva svých spoluhráče, tak už nějakou dobu tady kempy v baráku. Byl nahitovaný, to jsem viděl, to znamená, že oni o něm vědějí a oni ho hledají. A to je dost možná otázka času, než Romčíka tady najdou. A každopádně Trust Universe mají už jenom dva hráče. Podívej se na to. Přímo pod Romčíkem probíhá nově příchozí Exatus. Ty o něm nevěděj, ty teďka připluli. Samozřejmě Romček to nebude hrát nějak extra agresivně, on potřebuje tak nějak ukempit tu pozici, oni jsou pouze ve dvou. A pouštět se do fightu 2v4 proti Exatus, to by pro ně mohlo být hodně velký hříšek. S tím sledujeme právě tým Eklot, který si tak nějak zabrali tu pravou stranu té silnice. A... Tak, vidíme, že tady je Alza z boku. Máme dokonce AVM-ko ve hře. Ano, skvěle s AVM-kem snaží se, ale bohužel máme dvojkový zoom. Na druhou stranu tady on z boku právě možná uvidí někoho z týmu z Royalty, který se bojí přejít ten most. A pokud se tam někoho všimne, tak by to možná mohlo být i kill. Vidíme, že Hokina se hostoval na mostu. A snaží se očekovat, jestli ten most je volný nebo ne. Mezi tím Inside Games dole podplovali ten most, pomaličku zde vylodějou. A dost možná se tam potkají tři týmy. Alza, Inside a hnedka i Royalty. A vidíme, že nakonec Royalty byli ti, co se rozhodli přes ten most. Což uvidíme, jestli nakonec to pro ně nebude smrtelný, protože opravdu těch týmů, který na ně koukají, na ten most je spoustu. A rozhodně dostanou ten hold. Takže vyjíždět, případně vybíhat z toho mostu pro ně bude hodně obtížné. Vidíme, Skrtex tady zkouší s tou dvojkou něco najít, zjistit z činnosti nějakého hráče, přece jenom AVM-ko v podstatě zabíjí na jednu ránu. To je zbraň, která padla z dropu, je to víceméně o náhodě, že někomu z hráče prostě může spadnout nějaká dobrá zbraň. Vidím, že Pablitos umírá na Gargiho, takže v Novoreptu jsou problémy. Neofight Gargi, ty tuším přišli o nějaký, o Michael předtím. Já si myslím, že to je jenom pouze nok, tady samozřejmě je Gargi. Ne, to bylo doražený. Ne, tady můžeme vidět, že Pablitos určitě dostane ještě rez. Jo, okay, tam byla ikonka. Tam je byla ikonka, protože když jsi kdyby s kamerou daleko, tak ona nerozpoznává nok a kill. Jasně. Takže... Každopádně za 15 vteřin, dáme panové, uvidíme novou zónu a týmy budou muset přemýšlet, co udělají dál. Budou muset pohotově vymyslet nějaký záložní plán, kam se budou přesouvat. Už se to musí naplánovat. No, ale mezi tím Rines to dozad právě Neofightům. A takže tenhle tým, který útočil proti Exatusu, když se teďka momentálně budou se bránit, Steve King, ten je instantně doražen od Kojotina. A takže kluci už budou pouze jenom ve dvou.
Ano, vidíme tady, neofajti hrajou kraj zóny a podívejte se na minimapu. Oni nemají jak odejít. Sensei právě, ne, to nejsou Sensei, to jsou Lerines momentálně. Drží v podstatě dva hráči neofajtu, co teďka v pastě. Teďka mě zajímá, jestli tam, jestli je opustějí. Tady si myslím, že to je dobrá strategie. Oni přece jenom Gargi ujíždí, Lerines nemají pozici v rámci zóny, takže ta rotace je opravdu na místě. Ale ten fight o ten most, ten bude obrovský. Vidíme, že tam Oko společně se svým parťákem na zádech. Je trošku problém, já jsem tady jenom na motorce. A vidíme tady spoustu rotací. Zatím má žádný knock, žádný kill. Ano, týmy se teďka snaží dostat do zóny. Na té zóně není moc prostoru, je to prostě jeden kopec a maják. Vidíme Esuba tady ve čtyřech, vybíhá ten kopec pěšky. Kdežto Humlik a Oko, ty to vyjíždí. A teďka tady ještě Asho tady má střelnici, tady má naprostou střelnici, jeden pěkný knock. A vidíme, že Esuba se snaží uhýlovat a udělat nějaký cover, aby mohli zvednout svého spoluhráče. A to má krásný výhled. Vidíme, že Archer doráží oba hráče. Free kill, Kaidoran umírá. Archer krásný dva killy s SKSkem a šestkovým skoupem. Takže Archer opravdu... Pixely se podařilo přejet z Meškyho. To je z Mešky. Uvidíme, jestli se zvednou nebo ne. Každopádně umřet takhle na přejezd na autem asi není úplně to pravý. Každopádně tým Eklot snaží se bojovat, mají zatím teda jeden kill, Zmešky teda tím pádem padá. A Esuba tady najíždí na Harry Pottera takzvaně, na věžku. Má tam nokliho Humlika, který ho musí dorazit, aby jim nikdo náhodou nevyžral. Protože přece jenom ten kill, ten tady je důležitý. Ty body za kill jsou důležitý a měli by to hráče už dorazit. Podívej se, někdo po nich střílí. Humlika! Twin zabil svýho hráče Kojotina s Karen. Každopádně já si myslím, že Twin chtěl dorazit právě toho knutí, ale akorát se netrefil. Mezi tím Lola nám zabíjí Hokiho Kobra Zampeka, takže Kobra opravdu zatím ostrostřelec tohohle prvního zápasu. Tohle je šílený masakr, prostě tady opravdu hráči mají dvakrát méně území na... ...si mohli pracovat, co? Tak tohle byl hodně krásný headshot. S Redotem, Grozou, zajistí. Headshot. Nevím, jestli to byl one down nebo double down, nevím, jestli kranek měl tomu, ale to bylo opravdu... Práce od frontbala. Zjistě Oko pušil konečko na Jarines. Kobru v tým momentálně snaží se bojovat s Eklotem a udržet si ten kopec. Krásný... Oko už zabil tři hráče z týmu Erines. Oni ale zahrajou obrovský split, hráče, že... Já si myslím, že tam bude ještě jeden nok. Dva hráče, Enrico okay, Twin si ještě žijou. Dorazil. Takže Oko má krásný výhled, takže Plavě Erines měli zabraný sice barak pro sebe, ale Oko vidí všechno. Oko vidí všechno. Je to Sauronový Oko tady na kopci, má krásný výhled do oken. A já se tě jenom zmíním, protože když se podíváme, tak Alza hrajou split, tady je pouze Oko Squirtlex, kdežto Senix společně s Urisem, ty se nachází úplně na druhé straně mapy, takže Alza, i když hraje velký split, jsou tam pouze ve dvou, tak hrají opravdu agresivně a snaží se vydobit co nejvíc z toho prostoru pod tím kopcem. Vidíme, že je sobáci, taky chtějí být na party, pomaličku se plíží směrně. Inside Games přeplavali ostrov, jsou na Sosnovce, vylodili se tady, vidíme, že Čauky mu se podařilo nalézt právě hráče týmu Royalty. Hnedka ho doráží, připisuje si vlastně první kill pro jeho tým, bohužel kluci jsou momentálně ve třech a zóna odskočila pryč, budou muset běžet do zóny. No, zóna nám harčistuje směrem doprava a... Smoker tady pušuje hráče Erines, naběhl pod jejich barák, já nevím proč. Proč nezůstali tam pod kopcem, kdy měli krásnou svoji pozici? Ale očividně chtějí ten barák dobít. Svolky dostává nahitovaná dost možný vodoka, ale dobíhá k těm barákům a ví, že tady v baráku má hráče. Je tam první nok na Twinze, na zemi patří, zůstal poslední hráč týmu Erines. Jenže Svolka nemůže pušnout nahoru, protože Oko celou dobu kouká směrem dolů. No, přesně jak říkáš, Mazi, tady Oko opravdu ví, co se tam děje a se tomu zabrání, když to na levé straně tam bude naprostá pártoška v podobě 3, 4, 5 týmů. Tam si myslím, že ještě uvidíme velký masakr. Protože... Víme, že ty Necrozis tady zabral zajímavé místo u skály. Takže víceméně ne... Ale není v zóně. Oni nejsou v zóně. Oni právě proto. Běžet a na druhou stranu ještě daleko v zóně jsou Royalty. A který tam fightí z Inside Games. Takže Kobra nakonec s krásným sprayem s tou Grozou. Takže máme dokonce dvě Grozy a jednu AWM koveře. Máme opravdu a hráči, kteří si pohlídali ty airdropy. Vidíme, že opravdu umírá strašně moc hráčů a začíná to vypadat, že z některých týmů zůstávají jenom jednotlivce. Senix nám padá, Hexcom, Esport jsou eliminovány. Jolotov posledním hráčem umírá právě na tým Error, Kobru v tým. A
Další vypadne Judy Stays, když je tady kopec, ale já si myslím, že bude hodně rychle vysvětleno, že tady cesta nevede. Ale Crowley a Frontball na Vipeu, Extatus nám vypadávají na 14. místě. Extatus vypadávají na 14. místě, nic je dnes, momentálně mají šanci. Výhodně to tady v podstatě i tým Necrolizers. Necrolizers umírají právě na 2 kg od Inside Games. A myslím, že tam zůstal jen poslední hráč Radko. S milimetrem životu, 1 vs 4, bohužel to nezvládá. Poslal tam 2 noky, nebo možná 1 nok, ale vypadáme na 13. místě. Tady dáme panové vidět, tohle není normální průběh hry. Takhle se to normálně neděje. Je to ze dvou důvodů. Lanka, týmy jsou nervózní. Druhá věc, ta zóna opravdu je dvakrát menší než normálně, protože prostě to odskočilo nešťastně, tak takzvaně nešťastně. Pro diváky je to super. Jasně. Pro hráče to je peklo, dáme panové. Tohle je noční můra každého hráče, každého PUBG hráče. Obzvlášť hnedka úplný zápas na večery. Na druhou stranu, a já jsem rád, že vidíme zónu Sosnovky, protože, a musíme vykládat, PUBG je o tom se přizpůsobit. PUBG není o tom prostě rozdávat hlavy na potkání, jak třeba v CSku, a nějakým způsobem přečít taktikou na jedné mapě, ale PUBG je opravdu o tom se přizpůsobit a reagovat na stav zóny a stav hry, která zrovna probíhá. My s tím sledujeme Inside Games, ty čauky mňauky, ten se tady opravdu brání, to, že poslední přežijší hráč z týmu Inside Games. A je tady situace 1v1 proti Trainovi, který vybíhá z modré. Potkali se ve smoku, nakonec Čauky si náramně poradil a dokázal vyklačovat další místo pro jeho tým Inside Games. A tým Error 420, jak krásně začali, tak nám bohužel končí na 12. pozici, i když kluci nastřelili spoustu fragů, takže si myslím, že právě ty fragy neboli killy je posunou v tabulce hodně nahoru, protože killy jsou náhradně obměněny v rámci bodů, ale vypadávají na 12. místě a bude velmi zajímavý sledovat právě třeba zrovna teďka Esubu, která už je pouze ve dvou lidech, kdy Oko, Squidlex a Dudley stají hrajou velký split, takže na druhou stranu by si mohli hodně pomoct. Jde o to, že Esuba teďka musí pushovat dál do zóny, má na to prostě v podstatě půl minuty, ale Oko prostě tam kouká. Oko na druhou stranu je v zóně, takže on... Ne, tak jde o to, že Oko nepustí Esubu do zóny. Ale zase na druhou stranu tam mají i Dudise, jo, takže oni tam mají náramný crossfire. Je tam stále Enrico. No? Enrico stále žije, poslední hráč, má pod sekund. Sebou dva Esubáky a musí jít, mají 15 vteřin. A ještě tam Dudis. Je tam ještě Dudis. To je hodně těžký. Medi se nám tady pokouší nějaký single tapy s SLRkem a trojkovým scopem. Tam zřejmě ta trojka na takovou vzdálenost. Není to co chce. Vlastně s Michael bohužel ustává na od Madise. A podívejte se. Dudy zabíjí Svolkra. Zupa zabíjí Dudise, takže hnedka vytradováno. A máme Oko tady situaci. Svolkra. Granátem. No. Takže Oko Dudis v podstatě ze stejného týmu z Alzy obklíčili Esubu. Royalty vypravené na 11. místě. A? Royalty 11. místo. Zupa teďka, já nevím kolik Esubaku zbylo, mám pocit, že... Poslední, Zupa už je poslední Zupa... a Enrico je taky poslední, takže tady máme dva solo hráče, který Aerenes se potkal a Esuba musí běžet do zóny. V tom smoku, samozřejmě jenže... Oko. Já nevím, jestli Oko s tím souhlasí. Já si myslím, že ne. Oko nesouhlasí, Aerenes vypadávají na 10. místě. Vidím, že teda stejně si Romček padá Oko taky. Oko tady farmí opravdu doleva doprava. On si dokázal poradit právě se Subákama. Trásty nevěř vypadávají na 9. místě. No. Spoustu zvučních men. Momentálně má obrovský problémy. Battlestrong z týmu Sensei byl krásně dožený po týmu Gunrunners. 6 killů pro tým Gunrunners. Dobrá práce. Tady jsou nejboty bohužel umírá na zónu, takže nejsem si jistý, že ten kill se bude počítat. Každopádně Okovi to místo se velmi líbí. Podívej se na Zupu. Zupa to zatím zvládá, nějakým způsobem se proplížil a přežívá. Zupa, co jsi to dořekl, tak Zupa nám umírá, takže Esuba končí na 8. pozici. Takže tady bohužel to už nikam jinam nešlo. Gargi byl ten, co si právě se Zupou poradil. Gargi tady má velmi dobrou pozici na této cestě přímo pod skalou. Tady ho nikdo samozřejmě nemůže ohrozit. Zatím samozřejmě, protože za 3 sekundy nám tahle zóna dojede, bude se nám markovat nová. Vidíme, že zóna se nám hardshiftuje směrem k Sosnovce, směrem k militarce, směrem doleva. Takže ty týmy, jako je právě teďka tým Ops, tak mají naprostou výhodu, protože mají high ground, zároveň jsou ve středu zóny. Uvidíme, a jak si s tím poradí právě Alza, která se nachází na druhé straně zóny. Mezitím nám vypadává Hante, který se tady zabil. Se skokem Hante se zabil a instantně byl doražený. Tak. Takže tady to Hantemu nevyšlo. Zóna odskočila teda dolevo celkem zajímavě. No. Tam vidíme Sensei v levý straně, který drží compound. Jediný barák v zóně.
To je ten barák, který držel Libuška. No. Jak jsi říkal, Libuška, který nevěděl z toho baráku. Přesně tak. Protože mohl se stát, že on by ješel vydolazit, dostal by hit, umřel a tady by se pak nebyli. A přišli by o tu pozici, takže Libuška, ano. I když odevzdal ten Libuška klil. Libuška ví. Věděl, že sem to prostě ta zóna dojde. Libuška ví, takzvaně namařenu. A Frontbal taky ví. Frontbal ví, ale... Ale Frontbal ví, že už odsaď nevyleze. Ale za chvilku se něco to zví, protože teďka vyjede zóna. To je taková vzdušná bouna. To není Gargi. My jsme viděli Frontbala, který byl těsně za ním. Tady Gargi není, tady není o čem. Tady Gargi jenom doufá, že se bude někdo eliminovat, ale nic. No, tady neofajtí právě na 16. místě. A počneš na druhou stranu? To víš, že to víš, jo? Já jsem to víš, že jo? To měl úplně vedle. Tak no, Gargi trošku nepropočítal. Ta zóna končí tady u Madise. To jedno, mohlo to tak jako oběhnout z druhé strany, mohlo vyběhnout nahoru. To úplně nedopočítal, neofajt. Tak. Každopádně... Máme tady vlastně tři týmy, které jsou ve dvou, nebo čtyři týmy dokonce, které jsou ve dvou a jeden ve třech. Když Sensei eSport má jediný compound a jediný budovy v téhle zóně. Uvidíme samozřejmě, kam ta zóna půjde, jestli půjde zpátky na skaliska, kde se nachází Squidlex společně s Okem. A nebo půjde směrem dolů. Squidlex by tady měl co nevidět spotnout tým Eklot. Tady se nachází přímo pod ním. To je velmi zajímavý, tak ještě jsme moc neviděli, vráží právě AVM, který má Squidlex. MK je tady krásně spotnul Alzu, ale netrefuje ten spray zákáčkem. Pokouší se o nějaký Kobe. No, nějaký hrávky, oko Squidlex no, týmu Alza. Epidemič. Teďka budou muset se nějakým způsobem dostat do zóny. Dole má ostřelovače Pixel z týmu Eklot. A nahoře se další dva hráči, který drží. Ta zóna nám skočila. Hráči tvoje zprava doleva. Oko si poradil já s dalším vidět, hráčem. Já bych chtěl vidět, protože Oko pět. Tady 5 kilů. Zatím to frager tohle zápasu. A dost možný, když já bych chtěl vidět možná ještě Kobru v tým. Kobra měl 4 nebo 5, oni umřeli na 12. místě, tím barem oni potom nic nazbírali. Oni tam prohráli fight. Každopádně Oko jako vždy vymlátí celý server. Momentálně 6 kilů pro Alzo, z toho 5 má Oko. Stále ještě jsou ve dvou, takže Squidlex, který má taky jeden kill. Hlavně co bych chtěl podotknout, oni mají pozici v rámci zóny a mají high ground, ale no. MKZ tady by jim to mohl trošku přerušit, protože Oko tady hraje celkem agresivně. MKZ právě Oka slyší a nakonec to Oko otočil zpátky, takže tady nedojde k žádné eliminaci, což je jenom právě pro Alzu dobře, protože oni kdyby vytáhli ten push, mohli by tam přijít do jednoho hráče a potom... Teď si Oko všiml právě hráče, pojď si ho osilovat, dostává noky, je tam ještě pixel, teďka musí. Musí zahranit do střelovače, nepodař, že jsem mu to Oko měl krásný výhled, právě to je důležitý. Oko pikoval přesně jenom tak, aby viděl jenom to jednoho hráče, aby ten druhý hráč nemohl vrátit. Pixel s umírá z druhé strany. Na druhou stranu Sensei, ty budou muset začít něco dělat, protože ty jsou úplně nedal zóny. Vidíme, že snaží přišnout ten kompon, využívají právě ty smoky, ale Gunrunners říkají, ne, tady cesta nevede, tady jsme my a my vás prostě holdneme, takže tady dochází ke gatekeepu od týmu Gunrunners. No Gunrunners tady nemají zónu, oni se snaží vylézt na kompon, a nejde to, vyzvědět to pravou stranu a musí pošnout, Frontbal zabíjí Lukiho. Takže teďka Gunrunners z levé strany musí pušnout pravou. Ale Oko doráží Lukiho a hnedka potom zabíjí Libušku. Takže Oko je ten, co si připisuje ty killy. Prostě Oko. Seriously. Prostě Oko, tam není co řešit, prostě Nery teďka bude muset bojovat prostě jedna versus tři. Oni tady mají všichni zónu, nemusí pušovat dál, ale eventuálně ty kluci z levé strany Gunrunners budou muset prostě jít dopředu. A je to na Nerym. Nery prostě musí vydat sobou jedné ve tři. Tam jako tomu se nevyhne. Je to finální zóna. Oni to musí rychle oběhnout, protože zóna končí přesně uprostřed. Takže oni to musí oběhnout pravou stranou a je to na Nerym. Teďka Nery má obrovskou šanci dostat se do velkých highlightů a ukázat, že to na to má a že jestli dokáže vyhrát souboj 1 ve 3. Ale to je ten high ground, o kterém jsem mluvil. Oko samozřejmě 8 má 8 killů, což je masakr. A hlavně mají high ground. Oni mají zónu v podstatě, možná tam use MK. Já nevím, kde to přesně končí ta zóna, jestli to bude skončit někde ve skaliskách. Tady ta zóna je opravdu taková hodně divná, upřímně. Ona pojede dvě minuty. Protože ti z vrchu dolů skočí, ale ti ze spoda nahoru nevylezou. No Crowley se snaží, ale já se budeme tady nesklouznout. Nedy bojuje, jedna versus tři, posílá spray, ale nikoho netrefuje. Frontbal využívá tu grozu, tam od frontbalu už přichází třetí, čtvrtý kill s touhle zbraní. No, Oko je nahitovaný, máme tady tři myslím, týmy. Že je v zóně. Situace, MKZ tady skáče, nakonec se mu to povedlo. Situace 1v2v3, kdy Gunrunners
tom nejlepší možné pozici. Cože? Oko otočka a hned... Z obou stran, byl obsílený z obou stran, nakonec se otočil pusilem ke Zejovi. Jak to dělá? Neskutečně. Jak to dělá? Oko tady opravdu předvádí svoje kvality a se týká lanu, tak není o čem, ale já si myslím, že Oko je v samotným středu. Dívej na to, on to sfarmí. To snad není možný. On to tady sfarmí. To snad není možný. Oko, farmář, Oko, co děláš? Farmář, 10 kilů. No počkej, jakých 10? 1v1. 11 kilů. To snad ne. To snad ne. Skrytek se zabil, to je důležitý. Skrytek se zabil, protože nechtěl, aby ten jeho smrt možná sklouznul, on asi sklouznul, to je blbost, proč by se zabíjel. Oko má lepší pozici, tady fotbal rozhodně umře na zónu, nebude muset vyběhnout a Oko si na něho hnedka počíhá. No to snad ne. Oko, to je prostě videoherní buch momentálně. 11 kilo, možná si připíše 12 kilo, že by fotbal to ještě zkusil, zkouší vyběhnout, sklouzává a Oko si připíše získává 12 kilo a Alza Gaming. První místo 13 kilo. Neskutečný, co si budeme vykládat, ale Oko, ty jsi naprostý blázen. To já poprosím nějaké spike oko do chatu, protože ten kluk se tady předvedl. To je neuvěřitelný. Je neuvěřitelný. 12 kilo pro Oka, první místo pro Laser Gaming. To absolutně nechápu. Absolutně to nechápu. Každopádně ten high ground ve finále zafungoval, protože ty hráči ze zdola museli běžet nahoru a nešlo to. Nešlo nic takzvaně. Nešlo nic. Ta zóna byla samozřejmě trošku smolná pro Gunrunners, protože oni se byli ve třech, měli obrovskou výhodu, že byli v tak velkém počtu a mohli fightit díky těm proti těm ostatním, ale zóna jim nepřála. Ta zóna končila samozřejmě uprostřed toho kopce, takže oni museli podbíhat se ten kopec z té pravé strany, škoda, že se nedomluví trošku líp a že kdyby ve třech vyběhli tou pravou stranou, jak se právě pokoušel fotbal na konci, tak to byla ta jediná cesta, kam se tam mohli dostat, ale Oko. Oko byl překážka, Oko tam prostě holdoval a sbíral. Tam nešlo Oko, jako jednoznačně MVP jako čehokoliv tady, protože kluci se museli probojovat pravou stranou, dubili ten kopec zavčas, Oko pohlídal důležitou stranu, pohlídal se víceméně celou tu výkonní stranu, pak se přesunuli na kopec přesně, protože doufali a věděli, že ta zóna může skončit na kopci a věděli, že ty ostatní týmy právě budou zaseknutý pod tou skálou. Pak stačilo prostě farmit. Farmář Oko, 12 kilo. Ale na druhou stranu, jak Oko začal, tak i skončil. On od začátku vlastně, jste vezměli, hráli velký split, Oko tam hrál vlastně se Squidlexem sám, ale stejně hrál agresivně. Pořád tam holdoval tu Esubu, která byla v tom Watchhouse, holdoval ty Erines, potom tady pofarmil ty ostatní killy, kde viděl, že tam je nějaký jinou, tak to hnedka dorážel a snažil se opravdu tomu jít naproti. A rozhodně nebyla náhoda, že Oko nám tady skončil s 12 killy. Takže Alza si připisuje momentálně chicken dinner. My si za malou chviličku pozveme sem a na rozhovor právě Oka. Já ho prostě vytáhnu a udělám si s ním rozhovor. Takže za malou chviličku tady uvidíte rozhovor právě s hráčem týmu Alza Gaming Okem a připravte si emoty Spike Oko. Budete je potřebovat. To tady teďka bude lítat, protože to jsme teďka mohli vidět. Zajímavá zóna, fighty hnedka od začátku a nakonec krásný konec pro tým Alza Gaming. Já si skočím pro Oka a zkusím když tak poladit nějaký zvuky a tady ty věci, co tam píšete, já to mrknu. Tak jo. Se poprosím odežije o nějakou pauzičku, já skočím pro Oka. Tak, máme tady Jiřího Oka Trojana. Ahoj. Oko, co to mělo znamenat? Nevím, tak lanka je vždycky lepší, tak se mi povedla první hra a uvidíme další. Jako si měl vykládat, ale 12 kilů to nemělo 95% týmu tohle lobby. Jako klobouk dolů upřímně. Jaká byla vůbec taktika Alzy, když vy jste dojeli na tu Sosnovku trošku později, potkali jste tam vlastně na mostě Frotbala, který vás tam kempil, zahájili se potom taktiku 2-2 split, jaký tam byl, jak kdyby ta, co jste měli za kol? Tak skoutili jsme to s motorkama, že to přejedeme a řekneme jim, jak se to dá projet. Zjistili jsme, že Frotbal stál hned za mostem, tak jsme řekli, že zůstanou na mostě. Mm-hmm. A potom jsem to naskoutil, jestli ten most level nebo ne. A když jsme zjistili, že už tam nikdo není na tom mostě, tak jsme přejeli. OK. A proč jste vlastně hráli kdyby do poslední chvíle ve dvou? Proč Duris společně s Enixem nedojel z Amerikou? Měli úvazy a viděli jsme, že tam běží týpci do kopce, tak jsme radši nechali hrát solo a potom se k nám snažili dostat, ale už to nešlo, takže hráli ve dvou. Co myslíš, že byl kdyby ten vítězný move, že nakonec jsi to dokázal uhrát v tlači 1v1, co bylo kdyby to klíčový, proč zrovna měl 12 kilů a že jste zrovna vyhráli? Myslím si, že zrovna ta rotace tou motorkou, co jsme udělali. Aha. Pod ten vysílač na ty skály a tam se na nás nikdo nedíval, já jsem tam měl free killy nějaké. A potom spadla zóna na nás, protože jsme byli hezky na kraji. A kraje jsou většinou nejlepší teďka v ten moment.
A jináč třeba ta poslední zóna, přemýšlel, že bys třeba skočil dolů a zahrál to někde z druhé strany, nebo se spodíval, že vyloženě končí uprostřed toho kopce a věděl, že bude muset k tobě vybíhat. Viděl jsem, že bude vybíhat. Mysleli jsme si nejdřív, že nebude moc vyběhnout, takže jsem kempil a potom, když jsem viděl, že vybíhá a že má pane v ruce, tak jsem ho dorazil. No. On tam právě udělal nějaký move, že by byl s panečkou v ruce, nevěděl jsem proč, jestli neměl náboje, nebo nevím jaký ten move tam byl. A samozřejmě šlo o to, že neže svojí vlastní silou si zabil spoustu hráčů, ale samozřejmě hodně z nich dorazil. Je to taky tvoje kdyby strategie, že se snažíš vyhledávat ty noknutý hráče a pozbírat tím díky tomu free body? Čím víc noknutých dorazím, tak tím líp, protože jsou to ty body a je to o bodech, ne o killech, ale o těch bodech. OK, tak jo, tohle je oko. Oko, já ti děkuju, doufám, že budete pokračovat takovéhle krásné jízdě, protože tohle se vám určitě povedlo. A velké GG a velký klobouk dolů, protože 12 kg, krásná práce. Easy.